Ahoj všichni, já vás vítám u dnešního videa. Já jsem Sofie a dnešní video bude takový vážnější video, bohužel. Jak už víte, tak na YouTube natáčím už hrozně moc dlouho, asi od mých 9 let, nebo i 8. Já jsem vlastně začala s mojím anglickým YouTube kanálem. A tam jsem natáčela videa pár měsíců. A potom mi říkala moje mamka, že to mám vyzkoušet i v češtině, i v řečtině. Tak jsem to začala natáčet v češtině, i v řečtině. A ono se to chytlo. Moje první YouTube video na mojem anglickým YouTube kanálu bylo... Jaký to bylo? Jsem to natáčela ve Starbucksu. Kde jinde. A ono to bylo něco When It's Cold Outside. A prostě jsem tam ukazovala můj outfit, když venku sněžilo. Vždycky od malečka jsem hrozně ráda mluvila do kamery a prostě jsem to měla v sobě úplně. A zbožňovala jsem to být před kamerou a mluvit a ukazovat různé věci, protože jsem proto žila. Pak jsem natáčela pár měsíců anglický videa a pak jsem začala s mojím řeckým i českým YouTube kanálem a myslím si, že první video, co jsem se snažila natočit v těch jazycích, byl vánoční haul, jako co jsem dostala k Vánocům. A něco tam pokazilo, on se to nedalo předat na ten iPad, aby jsme to sestříhali, takže tamto video neexistuje. Ale myslím si, že první video, co jsem kdy vydala na tady ty kanály, byl tutoriál na slzy. A potom jsem natáčela víc a víc slizů a spíš takový ty tutoriály na třpitivý sliz, na nadýchaný sliz. A já jsem vlastně začala s tím YouTubem nějak v roku 2017-18 a myslím si, že tam v tu dobu YouTube byl úplně jináčí věc. Vždycky existovaly takový ty trendy a Alicia Marie byla v módě a různý ty slizy, různý ty challenge a každý týden byla nová challenge, nový trend. A já jsem to chtěla všechno natáčet a všechno vyzkoušet a měla jsem hrozně moc nálady to dělat a úplně jsem se nemohla dočkat, až zase budu před tou kamerou a něco pro vás natáčet a tak. Prostě jsem proto žila a hrozně moc mi to bavilo. A pak jsem začala dělat i challenge s mamkou a myslím si, že to je, když se ten můj YouTube kanál víc chytil a myslím si, že to je doba, kdy většina z vás mě i začala sledovat. Myslím si, že mě všichni znají jako tu malou holku, co vyráběla ty slizy a dělá ty challenge s její mamkou prostě s tou velkou mašlí na hlavě a s jednorožcema, s těma ouškama. Nebo bůh ví, co jsem tam nasla tam v tu dobu. A už prostě nejsem tam ta malá holka. A myslím si, že už je taky úplně jináčí doba. Že tenkrát, jak frčel ten YouTube, tak už tolik nefrčí, není to největší trend. Existuje 150 platform a hlavně hrozně moc influencerů v dnešní době. A myslím si, že hlavní sociální sítě, třeba TikTok, už není ten YouTube, jak bývá, není to to samý. Už neexistují ty trendy, už tady spíš na tom YouTube jsou takový ty vlogy a víc lifestyle videa. Třeba dřív frčili ty sketche, ty challenge a bylo to celý víc kreativní a tak jak jsem byla menší, tak myslím si, že jsem byla i víc kreativní a víc taková crazy, divoká, nebo já nevím, jak to mám říct, ale třeba jsem natáčela takový ty různý sketche a tak. Tak když vydám nějaký reel nebo nějaký TikTok nebo něco takového, tak mě tam píšu v těch komentářích, jako kolik už jí vlastně je. Já si ji pamatuju od té doby, když dělá ty slizy, ježiš, není to ta holka, co dělá ty slizy, není to ta holka s těma mašlama. A hodně lidí jako říká, že jsem, ne jako že by říkala, že jsem ten stejný člověk, ale mě prostě furt berou jako tam ten člověk.
co dělá ty slizy. Je to ta malá upištěná holka s těma mašlema a dělá challenge s mamkou. A já už tady ten člověk nejsem, jako samozřejmě, už mi je 16. Mám jinačí zájmy a samozřejmě nebudu nosit ty obrovský mašle a vyrábět slizy a dělat úplně crazy challenge s mojí mamkou a tak. A jako chápu to, že si mě takhle pamatujou, ale prostě se mi to nelíbí, když si myslí, že se ještě furt mám takhle chovat a že mě až tolik spojujou jako s tou malou holkou, s těma mašlema a tak. No a jak už ten YouTube dělám tolik let a nejsou furt ty nový trendy, jak bývaly, tak už kolik nápadů mám mít každý týden nebo dvakrát týdně vymyslet nějaký nový video. Jako samozřejmě můžu dělat vlogy, ale kolikrát se mám probudit, prostě si jít vyčistit zuby a potom říct, že píšu nějaký test, nějakou písemku a že jdu do školy a po škole, že se učím a tak. Jako kolikrát to máte vidět. Každý den dělám pomalu to samý. A určitě vás to nemůže bavit, furt koukat na to samý a to samý a to samý. A snažím se vymýšlet nějaký challenge a tak, ale už mám jako i dost tý školy. A je to těžký furt něco vymýšlet a aby to bylo trošku inovativní a zábavný a tak. A jsem prostě unavená z té školy, protože mám toho tolik. Já vím, že to sice nevypadá, ale já už nevím, co mám za život, když nejde o školu nebo o ten YouTube. Mám i sociální život, že třeba jdu jednou nebo dvakrát za týden ven, jestli to stihnu, s nějakou kamarádkou. Ale chtěla bych mít i nějaký hobby a něco, kromě toho YouTube a kromě školy. Já už nevím, kdo jsem bez toho YouTube, když to dělám tolik let. Je to tak velká část mýho života a já nevím, třeba se mě někdo zeptá, co mám za hobby. A já koukám a já jsem jako... Já buď pracuju, anebo chodím do školy a jestli mám čas, tak třeba mám trošku sociální život. A nemyslím si, že tady to je správný. Myslím, že každý musí mít čas sebe najít a mít nějaký hobby a dělat něco, co ho baví. A jako baví mě ten YouTube ještě furt, ale není to, že to nesnáším, ale není to to samé, jak to bývalo. A chtěla bych mít něco kromě mojí práce a kromě školy. A jak mám malinko času, tak už jsem tak unavená, jak furt něco dělám, že ani nemám náladu dělat něco kreativního nebo něco takového. Doufám, že tomu rozumíte, že už ten YouTube nemůžu dělat a že už jsem prostě unavená a že musím mít nějaký čas pro sebe. Už ani nevím, co mám říct. Jako, už je prostě čas, aby tady to skončilo. Já myslela, že ten YouTube budu dělat navždy, nebo já nevím, já jsem sebe nemohla představit bez toho YouTubeu, ale já už ani nevím, kdo jsem bez YouTubeu a bez sociálních sítích. Prostě nemám nic. A nemyslím si, že to je správný. Jako... Já už to prostě nemůžu dělat. A nevím. A nevím, co mám dál vysvětlovat, ale doufám, že tomu rozumíte. A snad jste pochopili, proč končím. A proč je tady to moje poslední video na YouTube. Děkuji za všechno. April! Sdělám srandu, samozřejmě, že nekončím s YouTubem a že tady to není pravda. Fakt vám hrozně moc děkuji za všechno, co pro mě děláte a jsem hrozně moc vděčná za všechno a 9letá Sofie by šílela, kdyby věděla, co se všechno stalo. Jsem si jistá. A děkuji vám za všechno a tady to není moje poslední video. Budou vycházet furt videa
a snad bude YouTube, nebo aspoň sociální sítě, vždycky část mýho života. A doufám, že se vám to video líbilo. Doufám, že jste tomu až moc nevěřili, ale upřímně jsem hrozně špatná herečka. Takže snad jste to pochopili, že to je prank, nebo asi ne. Asi by to bylo lepší, kdybyste to nechápali, ale nevím, jestli to pochopili nebo nepochopili. Anyways! Doufám, že se vám aspoň nějak líbilo to video. A nezapomeňte mi zanechat like, tak mi udělat odběr a čau, do příštího videa.